Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Partnerem tohoto rozhovoru je www.tomasrychnovsky.cz lomeno podcast. Vyšla mi knížka, víte to? Vybral jsem nejdůležitější rozhovory o životě a spokojenosti z mého kanálu. Jmenuje se to Houseboat. Dejte si. Tomáš Rechnovský, je fyzioterapeut, který neřeší jen bolesti těla, ale i duše. Ono to snad ani nejde jinak, protože to je prostě propojené. A tak jsme si tentokrát povídali o tom, k čemu na světě ta bolest vlastně je a jak k ní přistoupit, jaký má smysl a jak s ní pracovat. To by ale samo o sobě nestačilo a tak jsme si také řekli, za jakých okolností a kdy nás ta bolest konečně začne opouštět. Je tu další houseboat, Tentokrát o bolesti a proč platí ta divná věta, že může být dobře, že tu bolest máme. Tomáš Technovský na druhém konci internetové linky. Ahoj Tomáši, čau. Peťo, ahoj, ahoj. My jsme spolu už několikrát hovořili, několikrát jsme spolu natáčeli. Mě velmi zajímá tvoje cesta jako fyzioterapeuta k bolesti těla i duše, a je tvoje bádání v tom, jak se to propojuje. Navíc jsem nedávno dělal rozhovor s panem Stefanem Polžesem, fakt jako světovou vědeckou celebritou, ikonou, který má velmi zajímavou vědeckou teorii, polivagální teorii o tom, jak právě to spolupracuje. A tak se mi vybavilo několik jako otázek, o kterých bych se s tebou rád pobavil. A přijde mi, že když jsi našel čas, tak toho hned chci využít, tak si se na to, jakže. Tak já půjdu s dovolením k věci, jestli můžu. Hmm, Jdeme na to, jo. Uh, Můžeš jenom krátce říct, co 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 ty vidíš, jakože hlavní tvojí prací, co ty vlastně děláš, co, co je tvůj tvojí náplní? Také zabývám se řešením bolesti těla a to tělo je pro mě diagnostický nástroj a ten nástroj mě říká nebo rozděluje klienty na dvě skupiny. Ta jedna skupina přichází s tím, že ta jejich bolest se dá celkem pohodě a rychle zprávit tím, že zpravím nějak žebro, páteř, že těm lidem řeknu, cvičte si cvik A, B, C, D, abychom zapojili stabilizaci páteře, lepší dech, zapojení stehna, střední páteře a tak dále. A ti lidé se celkem rychle, řekněme i hned, zahojí a jsou na tom lépe zdravotně. A pak je ta druhá skupina, která, když si jim vyšetřuju, hmm, tak v tom náleze tělesným vnímám jistý detaily, které mě říkají: ano, budeme taky cvičit a budeme zpravovat to tělo, tu stránku naší, ale eh, daný vliv nebo velký vliv nebo zásadní vliv to, jak člověk prožívá svůj život. A v tu chvíli vnímám, že ta lidská mysl, takým způsobem přes um, ne nervy a přes vlastně ovlivňování spousty pochodů v těle ovlivňuje to, že člověku, ať prostě dochází na rehabilitaci dva roky, tak stejně furt neumí dýchat, ať dochází na psychoterapii, tak stejně furt má v sobě strach, má v sobě pochybnosti. A já jim říkám, musíme do toho jít cíleněji, aby ta naše péče a snaha o to, abyste byli bez bolesti, prostě měla nějaký smysl. Vy dneska měl jsem tam dámu, velice vitální dámu, 65 let, byla rok po v operaci bederní páteře a říkala, no víte, ale já už dlouho cítím, že mi to jde stejně z těch zád do toho levýho zadku a do toho stehna. Tak jsme se spolu nějakým způsobem bavili a našel jsem tam nález svalový, který přesně tohle to říkal. No a a co říkal? Teda podpořil, říkal, je to úplně jasný. Říkal, že ty svaly mají nějaký psychický důvod, čili ta žena si takhle způsobem cítí a to její prožívání, ty její přítomnosti má vliv na to, že ta spolupráce ve svalech způsobuje to, že se přetěžují vlastně přetěžuje ta páteř a dráždí se stejně jako před tou operací. A hodně dlouho jsme se O tom bavili. Ona říkala, jak, víte, kolik času mě stálo, i peněz teda, ta psychoterapie, víte, kolik to stálo, jako by toho úsilí. Já říkám, no, to věřím. A řekl jsem jí, co si o tom myslím. Říkám, víte, levá strana má hodně spojitost s tím, že prostě vnímám z vás, že něco pro tu vaši ženskou spokojenost tam prostě nemáte a pojďme se bavit o tom, co to vlastně je. A ona dala velkou, na velkou, řekněme, nechuť nebo takový zklamání, že to zase musíme jak řešit a pojďme řešit tento tělo. A poté, co já jsem s ní půl hodky něco dělal, jakoby stran těch svalů a cvičení a spravovala se mi tam nějaký jako um, žebra a páteř, tak ona poté, co se mi tu páteř povolilo, no, tak najednou to bylo neuvěřitelný. No, Říká, takhle mě ještě nikdo vlastně neuvolnil ten dech. Já říkám, to mám radost, to je hezký, to je, to je, to je jako hezký a pojďme si vlastně říct ještě, co vám ten dech jako vlastně omezuje, co vás tam stahuje, proč dýcháte spíš nahoru do hrudníku, než do břicha. No a to bylo nádherný. že ona prostě na ten závěr terapie říká, víte, já si vůbec nedovolím Svůj smutek. Mně zemřela maminka v 28 letech, měla jsem dceru, můj manžel byl moc, moc, moc v zahraničí kvůli Prahaci a já jsem těch 40 let, nebo kolik to je, prostě ty věci zvládala, dcera je v pohodě, já jsem prostě byla v práci a tedy a tedy, ale já tam vevnitř mám prostě velkou bolest a smutek který si vlastně vůbec nechci dovolit. Protože prostě už, už mě to otravuje, že se, že se, s tím prostě bavím už jako spoustu let a vlastně mě štve to, že já s tím nejsem schopná nic dělat. Takže vlastně to jsme došli k tomu, že to je zejména u žen to pozoru často, že vlastně ta žena, když nějakým způsobem má v sobě bolest, tak je pro ní těžký vlastně říct, víte, já vlastně nejsem dokonalá a žiju nebo v sobě prožívám nějaké negativní věci, ale já o nich nechci jako přemýšlet, protože bych si o sobě myslela, že prostě nejsem dost dobrá. A, a, a bylo krásné to, že teda když odcházela, tak říkala, já jsem jí řekl nějaké věci ještě, které prostě zazdít mají, že si myslím, že naopak tu vnitřní silu má obrovskou, že prostě vnímám z ní že spoustu věcí překonala a teď mi možná čeká ta věc nejkrásnější, aby prostě dala najevo ten smutek. Rozlučili jsme se krásně, že ona říká, že vůbec jako nečekala takovýhle způsob té komunikace a, a bylo to krásné a chce přijít znova. Ale, ale chci tam říct jako to, že já jako terapeut vnímám, že je velmi důležitý, abych vlastně toho člověka úplně jako nepustil když říká, já se o tom nechci bavit, ale, na, ale zároveň vnímal, jak, jak, jak ho to bolí. A když tohle to spojím v té komunikaci, tak ten člověk se krásně otvírá a má vlastně otevřenou bránu k tomu, že ty jeho bolesti, jak v těle, tak teda v té myšli se krásně hojí. Je to tak, že my teda, když třeba prožijeme nějakou bolest, trápení nebo se trápíme, tak si uděláme, nebo někteří z nás, ale já myslím, že to je nějaký mechanismus asi vnitřní, že si vytvoříme myšlenkově nějakého obranáře, který to jako zvládne. Já to vydržím, já to dám, já se nenechám rozhodit. Nějak se přesvědčíme, že něco udržíme a ta bolest je pak kontrolka, která říká jako bacha, už to nedáváš. Bacha, pojď si to srovnat, pojď nebuď dva, nebuď obranář a já, pojď to spojit. Pojď si to dobrečet, dobolet, dořešit, dostavět. Je to takhle? No, je, no Ta bolest nám to krásně říká, v podstatě kdykoliv nás něco zlobí, bolí, ehm, někde nás to jako tahá, tak je velmi dobrý samozřejmě dobře cvičit a zároveň si vlastně vyhodnocovat, jestli to, že já mám v životě nějaký témata, a to jsou velmi nevinný témata, každodenní témata, které který nás prostě dokážou jakoby potrápit. Zase, když jenom vytáhnu příběh jednoho člověka čtyři dny zpátky, to byl chlap, 55 let a on přichází s tím, že ho prostě sem tam bolí záda, teď jako víc a že jako manželka mu řekla, že mají za mnou a, a, že by to chce řešit. Tak já říkám super, tak pojďte, já si vás jako vyšetřím. Tak měl horní postavení žeber, měl špatně zapojený břicho, dýchání a s tím se zapojuje, nebo s tím se spojuje to, že má staženou hrudní páteř. Tak já říkám, hele, ten důvod k tomu, že ty bolesti tady jsou, že vás úplně jako neopouští, to tady je a je potřeba s tím něco dělat. Ale měl tam zase vedle pupíku, jsou takové místa ve svalech, které mě říkají, že mám blokádu v bederní páteři a blokády měl i nahoře v žebrek zase nalevo. A, a já jsem se ho nebo říkal jsem mu, že teda tam vnímám jako napětí takhle a že to má vliv i na rameno, jestli ho nebolí rameno a on říká, jo, dlouho a vnímám tam jakoby v omezení v rozsahu a když jsem se ho zeptal přímo na tu psychiku, tak on vlastně řekl, ale já to mám jako v pohodě, já vlastně jako nic strašného neprožívám, takový ty standardní, řekněme, stresory nebo témata, což mě Úplně nikdy jako ne, A ptal jsem se ho, no, no tak fajn, tak do, dobře, ale kdyby si to nám měl říct, co vás na prvním místě vy, vy, jako vyvádí z klidu, tak řekl, mě strašně moc vadí, když se hádáme s manželkou a nedovedem to do toho smíru, to jako za prvé. A potom druhá věc, zmínil, že dělal v nějaké firmě a že chce koupit nějaký areál kde teda působí, a že vlastně už mu je dost let a když, když si vezme úvěr, tak má strach z toho, že by to nesplácel a nepostarala se o těch 15 zaměstnanců, co, co tam má. No a já jsem se optal, tak fajn, to jsou běžné věci, které samozřejmě člověk nemusí vnímat jako stresor, ale on říkal, víte, ale tohle, to, kdybyste se jako ptal takhle otevřeně, tak vnímám, že z tohohle toho mi není dobře. A vlastně ten strach z toho, že by jako ten areál koupil a pak to nesplácel, jsme si nějakým způsobem to rozebrali a on zjistil, že má strach z toho, že kdyby tohle to nezvládl, tak by sám před sebou selhal. Takže on má strach z toho, že jakoby selže a to je běžný téma jako v každým druhým tady, že nemáme strach z toho, že nezvládneme ten biznis nebo tu rodinu nebo cokoliv, ale máme strach sami před sebou, že si myslíme, že jako selžeme. No a to je, to je v, v, jako velká mocná představa, která ten strach vlastně jakoby živí a v tu chvíli na to nejenom reaguje to, že on je z toho otrávený, jako přemýšlí, nespí, ale zároveň, že ty svaly v těle fungují špatně a on prostě k té bolesti a k tomu vyčerpávání nějakých těch zásob jako směřuje. To znamená, že ta bolest je hrozně důležitá. Mm. Jako, když mi něco začne bolet, tak bych neměl udělat krucinál, zase mě to bolí k čertu s tím. Ale chtěl říct, ne, moment, moment, něco, něco je ve mně vlbě. Něco musím opravit, tohle to jako není jen tak. Mm. A zjevně to už je důležitý, když už to vylezlo i jako do toho, že mě to reálně bolí, sice nevím co, ale měl bych to začít řešit. Je to tak. Určitě. Jsou, jsou klienti, kteří tohle to vnímají, spojují si to. Samozřejmě jsme dlouho na židli, jsme za, za volantem, takže se to spojí s tímhle, ale dost lidí právě už je tak jako vnímavý, že si řekne no, ale mě tady vadí třeba no doma s dětma s manželkou nebo na pracovišti. Mně vadí to, že mě jakoby nebere někdo vážně. Mně vadí to, že mi neustále říkají zpětnou vazbu a já si ji vysvětluji negativně. Že? to je velmi důležitá věc, abychom tu naši spokojenost a tu naši mysl malinko se naučili skenovat, co já ten den zažiju, že, že, tom, že, to, mě vezme energii, štěstí, spokojenost, klid a tak dále. Takže abych ta bolest bolesti měl umět říct, ahoj holka, co mi říkáš? Co ty mi povídáš, že jsi přišla? Mám... Vystřelit, padni, nejseš, nemám tě. <laughs> Já mám. Tak... povídej, promiň. Tohle to dělají samozřejmě m, ty léky, že, jo? že? My si myslíme, že když teda tu bolest máme, taky teda zaženeme tím lékem, což třeba i zafunguje, ale vlastně dlouhodobě to není řešení, který chceme. Když se zajímavý, mě ti nedávno vyšla knížka, Jsou to rozhovory, jmenuje se to Houseboat, hovorí o životě a spokojenosti. A já teď dělám docela hodně rozhovorů. A novináři se mě ptají na to, jakože na těch mých polárních cestách, jestli se nebojím, že tam můžu umřít a že tam je zátěž. A oni mě opakovaně, to bylo hrozně zajímavé, řekli, že to prostě není taková pohoda, klid a bezpečí, jako je tady. A já jsem jako z toho takový zaskočený a říkám, ale teď tady není klid a bezpečí. A to fakt, já v tom poláru, tam já aspoň okamžitě vím, co je ohrožující. Prostě ztratím bundu, tak nevím, že musím okamžitě něco řešit nebo zmrznu. Uletím mě stán, jsem na ledovci, vím, že nevykopu záhrab, tak musím okamžitě řešit, protože nepřežiju noc. A tím pádem každá hrozba je zjevná. Ale ono. v Evropě my prostě žijeme, nebudu mít dost peněz na hypotéku, neudržím vztah, rozpadne se rodina, budu viník za neštěstí svých dětí, neobstojím v práci, nebudu mít připravenou prezentaci, neschválí mi prezentaci, nedodržím rozpočty. A to jsou reálně, to jsou jako veliký nebezpečí. Ohrožují sebe úctu, ohrožují důstojnost, ohrožují přijetí u ostatních, ohrožují přijetí u mě. A když bych se já vrátil z poláru a měl prostě v ruku, tak všichni řeknou, no to je jasný, jako, tak budej. jo, to tam je zima. Ale když někoho tyho, klepne pepka, když má rakovinu, když má na, najednou ve 30 infarkt, tak nikdo neřekne, ty někde je nějaká strašná chyba, pojď to řešit. Všichni řeknou takový, no jo, no tak, tak to chodí. A to si myslím, to je blbě, ne? Je to přesně, jak to říká, že my bereme jako normu to, v čem žijeme a ale to, v čem žijeme, vlastně není zdraví. Je hrozně důležité si přiznat, jako to je těžký, to jako není, jasně, nestřílí se po nás, jsme v teple, spíme v bezpečí, třeba neprší nám do postele, jako mě se třeba nebo nesněží, jako mě se stane na té cestě, ale je tady spousta jako neviditelných věcí, které jsou ale velmi ohrožující, velmi zatěžující a je potřeba jim teda taky dát pozornost. Ne proto, abych se sesypal, ale abych si řekl, hele, teď já toho teďka vlastně nesu strašně moc. Hmm. Jo, držím smutek za maminku, v práci něco, v tamhle. A jsem řekl, teď pět, každá z nich by mě před deseti lety zlomila a teď je vždycky držím. A to pak směřuje k té bolesti a k té navštěvě u tebe, ne? Určitě. Já je vlastně velice přátelský k sobě to, co říkáš ty, že já vlastně přiznám, ale máš toho fakt dost. Já jsem řekl, hele, horkáči, teď je toho hodně teda. Teď, jako na Ale toho je, teď toho nesežlost. <laughs> Protože když jdu po ledu, který se může pro, prolomit, nebo když jdu těžký kopec na, na, na těch lyžích někde se sáněma, tak si řeknu, jako, ty, teď to bude šichta, tak já se najím a, a v půlce si dám pauzu. Tak si to automaticky roz, rozparceluju, rozdělím. Ale v tom normálním životě zase, jak to není zjevné, tak si mnohdy řekneme, to dám, to urvu, vytržím. A co si říkají podle mě chlapy i ženský? No, já myslím, že to, co říkáš, ty je moc dobrý příměr, že já se taky musím zamýšlet, jak si tady roz, rozvrhnou ty síly, což samozřejmě někdy jde, někdy to je hůř. Takže ten režim toho dne, a kdy mám mít volno, a kdy mám ještě jako být v práci, tak to si myslím, že jako je jedna věc. A druhá věc je, že já na sobě vnímám, že um, jsme vlastně hodně naučení dávat určitou váhu těm příběhům, které se tam dějou. A když mu dávám tu váhu negativní samozřejmě, tak on tu váhu má a tíží mě a proto mě třeba vyčerpá víc než nějaká práce nebo nějaká činnost jiná. Svělám, z, toho, to z, z, toho důvodu, z toho důvodu dost lidí používá vlastně ventil třeba z práce, že jdou z práce a jdou rychle na kolo nebo jdou běhat, a vlastně bez toho ventilu by v nich zůstala jakási něco, s čím úplně nechci žít, co je trošku tíží a vnímají, že to pro ně není dobře. Akorát je problém v tom, když ten sport mít e, nemůžou. Když nemůžou sportovat, protože je mají na sval, protože je bolí záda, protože mají bolest úponu a chylovky, tak vlastně o ten ventil přicházejí a protože s tou myslí neumí komunita, protože nás to nikdo neučil, tak mají v sobě tu hoškost nebo tí hustí práce dál. A to je pak pruser doslova, že oni vlastně říkají, ale já ten sport musím jako mít, protože asi, já si asi nezblázním z toho, co já žiju. A když doma nebo teda v práci. A z toho důvodu, já vždycky říkám, no tak pojďme to řešit jako odpíky, a pojďme si teda jako zdůvodnit, proč vás tíží vztah s partnerem, děti, práce, šéf a tedy a, Proč to vlastně takhle je? Proč tam mysl se rozhodla, že tomu tomu tématu dá tolik síly, že mě to bude brát moje vlastní štěstí a třeba i tu energii pro regeneraci a ty tělesní pochody. Já jsem si dal právě poznámku, když mi došlo, že tam jsou dvoje takové jako obtížné bydličky, mně přijde. Jedna věc je: bolest těla může být určitě, čistě i pohybová. Byl jsem si zaběhat, přetáhl jsem se a mám prostě natažený svál. Masáž pomůže, zásah fyzioterapeuta pomůže, dodržím nějaké doporučení a za tři dny jsem OK, za týden můžu zase běhat. Vyřízen. Ale pak jsou bolesti, které se projevují právě tím, že vylezou a že jsou jakože jiný, že jsou prostě že jsou právě ty, že ty tam jako nahmatáš, že to nějak jde z duše. Ty to poznáš? No já to poznám na tu, na tu v páteři, tak to je jakoby jedna věc. A potom to poznám právě na kombinaci těch svalových spazmů. Tak to mě vždycky dovádí k tomu se ptát na ty cílené otázky. Takže ty to rozeznáš, že když hele, tohle to vypadá, že není jenom utažený, že jste přetáhl běhání. Tohle to je něco jiného. Pojďme se říct, mohlo být. To poznáš. Ano, ano a druhý vidličky, druhý jako cestí. Že jedna věc je, žiju nějak svůj život a já si můžu říct, to, že svět je teďka plný takového, myslete pozitivně, jo? jako síla pozitivního myšlení. Tak já si budu furt říkat, ale to je dobrý, to je v pohodě, to je, to je, jako to dávám. A vedle toho můžu žít úplně pohodový život, ale jsem prostě depresivní typ, jsem melancholik a budu říkat, to je hrůza. Sice mám zdravou rodinu, zdraví děti, ale prostě včera, když jsem dobíhal autobus, tak zavřeli dveře. A on mě nenávidí ten člověk. A zase to přeháním. A teď jde o to, jak poznat tu míru mezi tím, kdy, kdy, sám sebe obelhávám, ať už tím, že si nalhávám, že je to dobrý, nebo že si nalhávám, že je to blbý. A tam to dá si vyřešit jenom změnou toho hodnocení, ale kdy tam prostě objektivně ta zátěž je. A je vlastně úplně jedno, jestli k ní přistupuju optimisticky nebo pesimisticky, pozitivně nebo negativně. Co s tímhle? No já se vždycky dívám na, na, princip, takže když chci zjistit, jak mají být zapojeny svaly břicha třeba s fixátorama lopatky, tak se dívám na to, jak ten mozek ty svaly zapojuje do pohybu během kojeneckého vývoje. Z toho důvodu vím, že prostě bederní páteř u dospělého, když chci léčit, tak nejde to léčit správně, když neřeším třeba pohyb v hrudní páteři, protože ten je Zásadní, jako křižovatka toho, co je nad ní a pod ní. Mm -hmm. A tohle to prostě musím splnit přes nějaké techniky a přes nějaké cvičení. A když se dívám na tu mysl, tak se dívám na dítě. Tak se dívám na dítě, dvouletý, rok a půl starý dítě a vnímám, jak se tváří, co pozoruje a jak se k tomu postaví. Takže když je to dítě v pohodě, tak se třeba jenom Zabrač, nebo jakoby zakřičí, když jsem nepochopil, co třeba chce, chce, abych mu dal. Hračku, jídlo, cokoliv. Ale jinak během toho, že tady si hraje s míčem a dívá se do kytky, do hlíny, tak ono je úplně spokojený a vlastně neřeší, jestli, jak si říkal, venku prší nebo ne a tak dále. A já mě to velmi baví sledovat a vlastně si to vztahovat k sobě. Jo? jaký já mám vnitřní rozpoložení v porovnání s tím špuntíkem malým, který nemá tu zátěž té výchovy jako já. A snažím se tomu vždycky jako při, přiblížit v tom, co by cítím v sobě. Takže tohle to si myslím, že je velmi důležitá věc, abych já byl schopný jakoby tu nulu, tu dětskou nulu, ten vnitřní klid vlastně jakoby zavnímat v tom dítěti v sobě a vlastně vyhodnocovat si, co mě z něj vyrušuje. A to je práce, kterou prostě dělám s pacientem a taky. Naučit je, aby toto vnímali. Prostě vnímali to, že když jsem rozhozený z toho, že se pohádám s partnerem a mám tam to dušno, tak to není normální. Není. Prostě to dušno má určitou sílu, a teď záleží na, mě, jestli já tu sílu mám na to, řešit s partnerem, nebo to řešit v sobě. S partnerem to ne vždycky úplně vyřešit hned jde, že jo? Takže já musím řešit svoje vnitřní rozpoložení. A takovouhle sílu já chci předávat nebo předávám pacientům, aby jako vnímali, že oni mají velkou, velkou sílu, aby tohle to zvládli. Tohle je velice zajímavá věc, to srovnání s tím dítětem, Možná, že já na to teď senzitivní, protože my jsme s Honzou Budařem dokončili takový 15-minutový film, jmenuje se Vítěz a je to právě o příběhu z dětství a o tom, jak to může vydržet celý život. Jak to může řešit pak už dospělej nebo zralej chlap. A teďka s ním vyrážíme za lidma a chceme si o tom povídat. Chceme to promítnout a pak zdebatovat a bavit se ty takhle rozpoznáš nebo dostaneš se se svými lidmi, kteří za tebou přijdou prostě, prosím vás, tady na mě bolí, tady na mě pálí, nejdou za tebou jako za psychoterapeutem. A ty jsi schopný někdy s nima najít to dítě v nich, protože každý člověk v sobě má to dítě tady někde. No já si dovolím říct, že to najdu vždycky, když je to potřeba, takže když tam je člověk, který přichází s tím, že má strach, z toho, jestli zvládne nějaký úkol jako v životě, v podnikání, tak se chci vždycky dostat do té fáze nebo do toho stádia, kdy to on tak nějak jako cítil a vnímal poprvé. Proč já jsem se naučil, že situaci, kdy nevím, co přijde, vnitřně neřeším v klidu, ale v tom strachu, který má spoustu destruktivních vlivů nejenom na to tělo, ale i na to moje rozhodování. Takže já se snažím vždycky tam najít, jak se stalo, že já, nebo ten můj, tady ten počítač, že v něm vznikl ten automat, že já zareaguju třeba na, na to, co nevím, jak vypadne, tím, že už se bojím do, jako dopředu. Tam to vždycky má nějaký důvod. A třeba ten důvod je to, že v dětství a v těch školách, v tom standardním vzdělávání, nám bylo řečeno, že chyba je špatně, že tři na, A4 v diktátu znamená, že jsem prostě kretén a mám prostě čtyřku nebo trojku. Tam nebylo to, hele, super, a tadyhle na tom zapracujem, protože huzině a Siček, Holt, není s někým i, ale, ale s tvrdým, a to si budeme milí. Peťo, opakovat a budeme to trénovat. Jo? A najednou to dítě vnímá, že není jako horší a není to úplný debil, jako si spousta dospělých osobě vy, jistý dnešní paní uh, v práci ráno, ale vnímají, ale tak to je vlastně v pohodě, protože trénink a opakování matkou moudrosti, takže to je v pořádku. Takže to, to je to téma, který prostě i řeší Marian, je línek dost a řeší se to ve sportu, prostě, že ty trenéři k té hře a k tomu sportu i, k i, v tom školství by to mělo takhle být, i v té výchově doma, že prostě já dám najevo, hele, líbí se mi to, nebo to i je fakt dobrý se jako naučit, ale pojďme dál a pojďme to řešit tím, že to budeme mohl jako trénovat. Práce s chybou, to je výborný, že jsi to zmínil, protože kdo nedělá chyby, nedělá nic nového. Prostě mm. chyba je neoddělitelná součást jakékoliv cesty na neprovádané území. To prostě jinak ani No, mě teď napadla jedna, teď jsem před chvilkou eh, telefonoval s paní, která říkala, já bych chtěla k vám a chtěla bych eh, na, na váš konus psychosomatický. Víte, ale já vlastně těch kurzů dělám už strašně moc a můj psychoterapeut mě řekl, ať už další jako neotvírám. A já říkám, no a proč? No já vlastně vím, co mám dělat. Jako já mám v sobě vinu a já vlastně kvůli té vině si jako mm, vím, co jako v životě dělám špatně, ale vlastně si jako to nechci přiznat. A já říkám, no jo, ale na jedné straně jsou ty znalosti, ta racionalita, že já vím, co mám dělat. Na druhé straně je to, že já si to musím uvědomit a pustit to do sebe. A pokud vím, že mám v sobě vinu z toho, že když řeknu svůj názor, tak mě ty rodiče e, potrestají, co, což ona jako zažívala, a dneska si nedovolím být autentický k tomu, co prožiju, tak je jasný, že ať mám těch kruzů a školení 10 nebo 40, tak mě to nepomůže. Já prostě musím vnímat, že ta psychoterapie nebo ta péče o sebe nebo ta psychosomatika v základu je nacházet v sobě ten laskavý vztah. Ten v sobě obsahuje, že já jsem k sobě autentický. Takže já řeknu, hele, je mi to strašně jako za to říct, ale já fakt jsem tak nasranej na to, co ty rodiče dělali, ale vlastně se strašně bojím to říct, protože jsem dostával prostě přes prst, když jsem to řekl. A to je to, co já si musím přiznávat. Já si musím prostě jako v té autenticitě k sobě přiznávat, co vlastně tam jako v té hloubce mám? Tohle je výborný, já jsem rád, že to říkáš. Autenticita k sobě. To je uh. Uh, hrozně důležitá věc. Uh, my jsme s Norou Vláškovou udělali celý jeden rozhovor jenom o vnitřním kritikovi. Jenom o tom, co sobě tvrdíme. A člověk sám sobě nadává tak, jako by nikomu jinému nenadával. No. nikomu jinému nejsme tak strašně bezohlední jako sami k sobě. jako To je úplně těsivá věc. Tak to je. A no povídej. No, a dneska jsem to zase použil. Já velmi rád, když se dostaneme k tomu, jak ten člověk se na sebe dívá. Velmi nelítostně, že jo? Nebo tak říkám. A teď si představte, že tady máte tři, čtyřletý dítě, pětiletý váš vnuk to je, a on přichází s tím, že něco jako zkusil namalovat nebo spočítat a to dílo jeho není úplně stoprocentní a vy mu říkáte, Martinku, a ty jsi teda fakt špatný chlapeček, víš, ty jsi fakt jako ostuda, ty jsi tak selhal, že to není možný. Já díky tobě mám úplně zkažený den, ty jsi za zavidnil, že já jsem smutný. nešný. A a ten člověk se zastaví a říká: no Já bych ale v životě neřekl. Já říkám: Vidíte to? A my sami si to říkáme: hodinu, co? Hodinu, prostě 40 let. Mm. Tak je jasné, co z toho může vzniknout. My máme velmi. To, to je ta spravedlnost, že vlastně jakoby to svědomí nebo ten vztah k sobě vlastně má na, na starosti potom pochody, které jsou na úrovni hormonální, imunitní, metabolický, i to svalový na, napětí. A když ta naše mysl není v souladu s tím, s tím hezkým vztahem k sobě, tak to už vždycky má vliv na nějaký typ jako nemoci. Ač, ať, už to teda jde do, do páteře, ať už nás bolí um, záda, nebo máme migrény, nebo jsou to věci spojené s trávením, s ginekologií, nemožnost otěhotnět, neschopnost erekce a tedy a tedy, to jsou prostě věci, které se vztahují vždycky ve vztahu k sobě. A já to prostě říkám vždycky, že no, často se zmiňuje, no jo, to jsou ty hormony, ty dámy, které třeba jsou při menstruaci nebo i bez ní v migrénách a ty mají ty nálady, tak se říká, to jsou ty hormony, to prostě tak jako je a ta žena hol má tu smůlu, a když ke mně přichází ty ženy, tak, tak já říkám, no jo, jenomže v té v periodě, kdy ta žena je citlivější, kdy ona vlastně je víc spojená se, se sebou, tak je automatický a jasný, že ty její bolesti a trápení jdou víc ven. Proto ona je komunikuje a je víc nepříjemná, naštvaná, rozladěná, smutná a tedy. Takže já musím pochopit, že nejsou ne, hormony, ale ty reagují na, na, to, co já vlastně mám v sobě a jak vlastně reaguju a prožívám ten svůj život teda vnitřní i ten vnější. Tohle je výborný. Takže nejenom bolest, jako ta fyzická, může být ahoj, to je dobrý, že jsi tady, co mi, co mi říkáš, chci tě rozumět, Vlastně i ta bolest duševní, ve smyslu, že se s někým hádám, že jsem nepříjemný, že si můžu říct, co, co to je. E, já jsem se nenarodil jako agresivní a teďka se každým hádám, co mě štve, co to, protože je to debil. No, dobrý, dobrý. Co ve mně způsobilo, že jsem si hned pomyslel, že je to debil? A takhle jako být schopen aspoň občas nějaké té vnitřní debaty o tom, jako, jestliže se mi něco vrací, něco prožívám, není to vzkaz, není to zpráva, kterou posílám já sám sobě. Mm. O, to taky e, hodně lidí nechápe, že vlastně, když se naštvu na někoho, tak se vlastně naštvu na sebe. Protože ta mysl najednou vnímá, on mi tím, že mi řekl zpětnou vazbu, která nebyla pozitivní, říká, ty jsi debil. A já jsem vychovaný v tom, že mám problém s tím, že mi někdo říká, chovej se trošku jinak a já vlastně si nebo to je automat, že to je, jako na to nemyslíme, ale ta mysl má veliký problém vlastně přiznat, ano, takhle se na sebe díváš, bereš si vlastně osobně to, co on říká a my to řešíme takže že řekneme, on za to může. On hmm. by řekl, že já jsem nebyl, že mám dělat něco jinak, ale ta cesta je naopak. Jak si říkal ty, já se musím zastavit a tím vnitřním dialogem vlastně se ptát, proč to tak je, že jeho zpětná vazba mě celkem jako zbytečně vezme pohodu a stává se ze mě prostě démon, i když jsem celkem jako pohodový člověk že v tu chvíli. Takže, takže ten pohled jako do sebe, do těch, do těch otázek, které mě odkrývají ty moje sluky, je velice jako zásadní. Já si tady jenom dovolím tak jako, jenom jako poznámku vložit, že podobně jako i ta bolest tělesná může být opravdu jenom z toho, že jsem fakt přetáhl sval, tak podobně mohu být někdy rozčilen i proto, že se někdo objektivně zachoval hanebně. Že jako někdy mě může rozčilit opravdu hanebné chování, které je objektivně hanebné a potom má reakce, i když je třeba prudká, tak je vlastně správná. Že to, aby to totiž no. nebylo jednoduché. Jak to pak má člověk poznat, jako když je v tom zamotaný nebo ponořený hluboko? No, to, to, samozřejmě je dobrá, do, dobrá otázka a je asi dobrý, když my si uvědomíme, že já můžu zareagovat jakkoliv. Já se můžu naštvat, já můžu řovat, já můžu říct něco ostrýho a potom zpětně se můžu zeptat, proč to takhle bylo. A můžu docházet k tomu, že příště Bych zareagoval stejně, zakřičel bych, ale mohl bych uvnitř být víc v pohodě. Mm -hmm. A to být v pohodě vlastně znamená, že já si vyřeším svoje téma, který to, co mě on řekl, ve mně způsobilo, což je nějaká práce. Takže vlastně ono nevadí, že já zakřičím, ono někdy je potřeba zakřičet. <laughs> A, ale je potom dobrý si vlastně říct, Kdyby se to stalo příště, tak co bych mohl dělat pro to, abych já byl více v pohodě, než jsem byl dneska. To si myslím, že je ta důležitá součást toho vnímání sebe sama, že vlastně já bych měl vlastně neustále v tom životě jít tou cestou, že budu vnímat, že v tom klidu a v tom laskavým módu, ve kterým se dokážu nastavit hranice, vlastně dokážu být, což je neustále jako imponuje a vlastně zajímá i jako na sobě, že taky na sobě vyhodnocuju. jak se cítím, když mluvím s, klientama o jejich příbězích, když tady máme prostě s manželkou pět dětí, když máme na, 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 starosti stavbu a co já vím, tak, tak taky si jako vyhodnocuju, proč ty témata mají tenhle ten vliv, proč mám někdy chuť jako říct něco ostřejšího. Takže to považuji jako za výbornou cestu a když se takhle je, asi je hezký, když se dívám zpátky, rok, dva, pět zpátky, tak vlastně tahle ta práce mě dala to, že já se čím dál tím víc, a tím víc jako sebevědoměji nebo odolněji vůči tomu, co se ve, mě mně děje a říkám si vlastně, že to je moc fajn, tady tahle ta škola toho, toho života vlastně použitý proto, aby člověk upravdu tí um, laskavosti, klidu vlastně dos, do, dospěl, no, nebo šel tím určitým směrem. Tohle je výborné, protože ono vlastně taky hraje roli, já můžu křičet vlastně, že si řeknu, to je nástroj, který chci použít. Že, si, že si vlastně já budu víceméně v pohodě, ale řeknu si, teď je potřeba křičet, jdu tedy křičet. A není to, že mě jako smetla nějaká moje emoce a vůbec nevím, co se stane, protože jsem v amoku. A já si řekl, aha, teď, teď je potřeba zahulákat. A zahulákám. Asi se mi to rozproudí krev, rozbuší srdce, ale vědomě jsem do toho vstoupil, nejsem obětí mm. nějaké své emoce, která mě někam střelila. A pak je mm. druhá věc, uváha, jenom to dořeknu, mm. jestli ten křik pak opravdu zafungoval. Jestli to byl správný nástroj, který jsem měl zvolit a zda vedl pak k tomu cíli. No, tady to je, je nádherné. Jako já si vždycky říkám, že tam kde, tam, kde jde o život, třeba s dětma tam prostě dělám, co to dítě zachrání. A když zakřičím v, v situaci, kdy o život nejde, tak tam se vždycky ptám, proč jsem takhle zareagoval. A druhá věc je, že to vysvětlím těm, těm dětem, že prostě zdůvodním, proč jsem tohle to udělal a co se ve mně dělo a že to vůbec není problém jako jejich, ale prostě třeba toho, že se musíme dohodnout na nějakých věcech jinak, anebo že to je teda můj, můj problém, moje téma, který prostě já mám jakoby citlivý a který třeba musím já si řešit na sobě. My se tím dostáváme jednak tady tím, že nás něco může někam utrhnout, aniž bychom si uvědomili, proč se tak vlastně chováme. A i tím, jak jsem na začátku vlastně zmiňoval takového toho obranáře, kterýho si někdy vybudujeme, mm. uh, uh, americký vědec Van popisuje uh, případy, kdy lidi, kteří mají za sebou nespracovaný těžký trauma, tak vlastně ztratí kontakt se svým tělem. Že ten člověk vlastně, on ani opravdu pořádně necítí, ani jako dotek on je vlastně vnímá až zprostředkovaně. Setkal se s tím někdy jako fyzioterapeut, že by ten člověk byl tak strašně jako odříznutý od svého prožívání, že řekneš moment, ale vy máte reagovat jinak. Znáš to? No takhle, takhle zásadně ne, ale to, že nějaký místo na těle je takový jakoby třeba více le lechtivé, nebo, nebo naopak mrtvý, jakoby odříznutý, tak to jo. To jo. Ale, ale, takhle, to říkáš ty, to asi ne, protože tyhle ty přece jenom závažný případy tý rán, tak ty vlastně se u mě jako ne, neobjeví. Mm -hmm. nebo jenom v nějaké jako lehčí míře, ale ne, že někomu pálím prostě ci, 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 jako cigaretou do zpěhla. Prostě to, to je něco úplně jako jiného. Tady mm -hmm. to je o tecích, jako a o, o reakci na dotek a reakci na tělesný kontakt třeba s někým takhle na ten... no, ale, ale i to, že člověk je přecitlivělej a lehtivý, i to, že se vlastně vyhýbá kontaktu a vlastně se ho bojí, tak to je jako velmi častá věc. To je, a to je zajímavé, že to je taky zpráva. No, no. Prostě, prostě je to neuvěřitelný. Ono se říká, že vlastně kůže je největší orgán v těle, a vzniká ze stejného zárodečného listu jako mozek a nervy. Takže ty buňky vlastně už jako z principu jsou spolu neustále spojeny. Takže když já dítě ti dávám dotek, bezpečí, náruč, přítomnost a tak dále, tak vlastně ho um, k tomu, že ono má v sobě klid. A ten klid přes tu kůži, přes ten dotek, přes to mazlení, tak vlastně udržuje tu centrální nervovou soustavu v pohodě a v klidu. A v tu chvíli, ty tkáně nebo ta, vlastně funguje v tom normálním módu, že tam není nic jako úplně přecitlivělého nebo úplně jako odcizeného. A to, to, já považuji za velký um, jakoby signál právě toho, jak člověk má přes třeba v té výchově k sobě ten vztah. Takže kdykoliv se člověk bojí toho doteku, tak se vlastně bojí toho zranění. Bojí se toho, že mu někdo něco udělá tím, že ho, nevím, obejme nebo prostě mu tím dotekem jakoby něco řekne, co on má v sobě uložený jako nějakou bolest a třeba má strach z toho, aby se to neopakovalo. Takže to, to je, to je neuvěřitelné, jak z reakce na ten dotek člověk může taky dost vyčíst. A tohle to já si myslím, že je velmi důležitý používat v terapii. Já, já, nejenom teda, že můžu využít ten dotek, ale zároveň můžu využít třeba ty otázky nebo nějaké slova, poslouchám, co ten člověk říká a na tom základě krásně vyhodnocuju, jak se třeba staví k té bolesti, jak se třeba staví k sobě, jak se staví k tomu, co ho trápí, jak se vlastně vztahuje k tomu, co je kolem něj. No a z toho se dělá nějaký jako obrázek nebo nějakou takovou mapu a k tomu si tam přidám ten nález na těle a vlastně je to nádherná diagnostika, která mě řekne daleko víc než rengen nebo rezonance, kde vidím jenom ten nález, ale vlastně vůbec nevidím tu jeho příčinu dost často. Takže to, to si myslím, že v terapii je velice, velice důležitý a vhodný využívat. Tohle je nesmírně zajímavý a mě to fakt jako fascinuje, jak jsou v posledních letech velké trendy a nemyslím ezoteriku, myslím opravdu jako věd, kde se řeší, že objev mikrobiomu a vliv prostě mikrobů v naší jako střevní prostoře na fungování úplně celého našeho těla, vlastně psychiky i fyzické části našeho těla. Obou straná komunikace mozek a orgány, nejenom z mozku orgánům, ale i od orgánů do mozku. Vedle toho právě velké posuny ve studiu traumatu a a zpracování traumatu, kde to tělo hraje obrovskou roli a do toho ty jako fyzioterapeut, který to nahmatáš. To je prostě jako neuvěřitelný, že ty si šáneš na to, ale tohle to není bolest těla, to je bolest duše. Vemte si, že když, když se dívám na člověka, tak v některých místech tak už je jiná než zase na jiných místech. Takže dejme tomu třeba levý ramenou, zádu, u chlapa má třeba víc v oklupení, než to napravo. A z toho už se dá prostě usuzovat, že to levý rameno je pod neustálým e, konstantním tlakem nebo napětím. Takže to mě strašně moc řekne o tom, kam se mám ptát a mám ho směrovat nejenom k tomu, že má nějakou zátěž na tělo z té židle a z toho auta, ale můžu se cíleně ptát, co prostě v životě on nemá, co, co v životě vnímá jako absenci pro jeho nějaký štěstí a spokojenost. Takže to, to jsou nádherné známky, nebo i to vnímám prostě na roz, jakoby distribuce tuku prostě u žen třeba, nebo i u chlapů na tom, jak je stabilní klemba nohy třeba, že to není jenom věc jako vazivu, ale je to v, v, jako věc i sebedůvěry, že vnímám, že nahrbení a stuhlost v hrudní páteři, je vždycky spojená s tím, že člověk to trauma nechává v sobě, nechal ho tam 40-50 let a potom se divíme, že prostě jakoby ve stáří je nahrbený. No ale to jsou, to jsou věci, kdy ta hloubka toho traumatu prostě je až v té páteři. A teď jsem o tom s někým mluvil, kdo se neuměl povolit. A tak jsem si ho dal do, do nějakého stoje, do nějaké jako polohy, ve které je dobrý se naučit povolit. A říkal jsem mu, vnímejte, jak z vás to napětí stýká, jak dokážete povolit ramena a na hrudníku, ale vnímejte to napětí až do té hloubky, těch kostí v té páteři. A spojte si, si, si to s tím, co jsme řešili s tím, s tím traumatem, s tou výchovou, že, že ten chlapeček a dne, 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 jako dneska ten chláp teda, že on prostě má v sobě důvod, proč být nejistý, nebo proč být ve strachu, nebo proč prostě. Jako vnímá, že by mohl být neúplně v pořádku stran toho názoru té společnosti. Takže to jsou krásné věci a, a je, to, je, to, je, to, pro mě nádherný, že vlastně jako přes to tělo se člověk fakt dostane k tomu celému příběhu a potom ho dokáže toho člověka. Vy dneska ta dáma jako je neuvěřitelný, jak ona v té reakci na, to, na, na, ten přístup k ní, na terapii dokáže jakoby rozstát a najednou říct, to já jsem vůbec nečekala, že takhle jako budeme spolu komunikovat a že budu odcházet s tím, já jsem vlastně nevěděla, co tady na mě čeká a já odcházím s tím, že, mi je lehko a prostě vnímám nějakou naděj nebo sílu na to překonávání těch obtíží, které teď mám. Když mluvíš o těch rozdílech toho, té citlivosti třeba, nebo různých místech, že někde je člověk lehtivý, někde je méně A že ten dotek je důležitý, už když je člověk jako malej, dá se to třeba dohnat. Já teďka mířím úplně cíleně, že teda když se s partnerem nebo s partnerkou budeme víc hladit a ta naše intimita bude opravdu i o doticích, o tom pohladit se, potkat to tělo, dotknout se ho, že se vlastně i jako léčíme. Tady to zastavení je nádherný, takže to doporučuju všem. Prostě dovolit si abych prostě bez těch jakoby, zábran nebo bez, těch, bez toho v oblečení třeba i tam jako byl a dovolit si v tom prostě vnímat, jestli, jestli, jsem v tom doteku a v tom kontaktu v pohodě nebo ne. To je, to je nádherná věc a v tom, v tom, vztahu partnerství prostě to má nezastupitelnou roli. Jako každý asi vnímá, když to teď jako dám úplně do toho extrém, řekněme, vnímáme, jak se cítíme po sexu, že vlastně jako nám to vlastně tu hlavu jako vyčistí a člověk se tam cítí povoleně a teď si představte ještě na, na tý o, o, jakoby časový oset dřív, že vlastně k tomu může dojít i bez toho, což není jako návod, abychom ten sex jako neměli, ale že tam jde ten, ta jemnost v tom vztahu a v tom přijetí a v tom hlazení, jak si říkal, nebo v tom doteku, jako vlastně nacházet taky. Takže takový to zastavení se v tomhle tom obětí a v tom, v tom doteku je nádherná léčebná záležitost. To je krásné. My, myslím teda, myslím si, co tak jako vnímám, že to hodně lidem teda chybí. Jo, jo, jo. To si myslím, že jsme obecně jako nevytulená populace. <laughs> Nebo generace, je to tak jako hodně je. No, tak je, je zase, když se to převedeme jakoby na princip, tak zase, když se dívám na, na ty děti, jak oni prostě si proto jdou. Oni si prostě jdou k té mojí noze. No, tak, to tak, <laughs> vlastně, a jak se nám to strašně líbí při tom, jak to je hrozně hezký. No, je. je. No, zase jsme se dostali na princip lidskosti i toho zdraví, kdy si vlastně uvědomujeme, že ta blízkost je tak léčebná, tak nádherná, tak uvolňující, prostě nabíjející, že to je zase vlastně jakoby další ten střípek do té péče o sebe. Já jsem si to naše dnešní povídání nazval Bolest a její smysl a její konec. A já si z toho beru, a ty to prosím tě doplň, že když mám bolest, tak to má svůj smysl je to vzkaz, který já sám posílám sobě a prostě bez toho, že vstoupím do dialogu s tou svou bolestí, že o ní budu přemýšlet, že se jí otevřu, tak ona prostě neskončí. Ale jak potom skončí, když za tebou přijdu a řeknu, cokoliv na sebe řeknu, všechno přiznám, o čemkoliv se bavme, hlavně ať už mě to proboha nebolí. A ty řekneš, ano, dobrá, pět vět a teď tink, zázrak nebolí. To se asi nestane, že ne? No, tak velmi často se stane právě to, že když člověk ty témata otvírá nebo začne cvičit, tak se ta bolest může přechodně zhoršit. Se může stát. A což je jako by v pohodě, si myslím, to se dá jako krásně těm lidem zdůvodit a spousta lidí to takhle i chápe. A za mě ještě ta bolest... Já trošku musím jako um, vědět, že když tu bolest mám, tak si s ní dokážu poradit. To znamená, že musím umět dobře cvičit a musím umět komunikovat s tou hlavou, abych si tu bolest z ní dostával pryč. A to si myslím, že je taková věc, která úplně ještě nefunguje, protože spousta lidí cvičí zbytečné cviky, které jsou jakože na první pohled na, na povrch dobrý, dneska tu bolest vylečili ale pak to lidi přichází za rok a říkají, no já vlastně jsem jako cvičil tohle to, pomohlo mi to na tři měsíce, ale potom to zase bylo stejný a já vlastně nevím, co mám dělat. A já říkám, no tak fajn, tak jako cvičil jste, ale bohužel neřešil jste příčinu, ale až ten následek. Tak to je třeba jedna věc a to stejný si myslím, že platí i k té mysli, že pokud já budu řešit svoje strachy tím, že budu pít alkohol a budu flámovat a budu jako něco takhle si užívat bez toho, abych se ptal na příčinu, na, na vlastně pra příčinu těch svých psychických nesrovnalostí a nepohody, tak to prostě nevyřeším. Takže já vlastně i potom říkám sobě i teda klientům, když vnímáte ten nesoulad nebo teda bolest, tak ho přivítejte. Přivítejte ho Dejte mu kafičko, zákusek a vnímejte, co vám říká. A on přišel, on taky odejde, ale můžu vám toho spoustu říct, a to je velmi cený, když se s ním jako zastavíte. V té cukrováně. Jo, jo, v té cukrováně jmenem hlava, duše, srdce. Prostě. A dát tomu ten čas, dá tomu to zastavení. Tomáši, já ti moc děkuju. Vím, že děláš řadu kurzů, že máš řadu akcí a já ti moc přeju, aby na ty tvoje kurzy přicházeli lidi, kteří tobě dají pocit zarosti učinění z toho, že to, co děláš, má smysl a že to lidem pomáhá a jim, aby to dalo život bez bolesti, nebo aspoň s ubýváním bolesti. Petr, jsi moc laskavý, já moc, já moc děkuji a já, já z tohohle toho mám radost, jo, že je, si myslím, že dokážu ty lidi, nechci říct, jako namotivovat, ale přes nějaké jako příklady, přes nějaké změny, jim prostě ukážu, že oni na tu změnu mají sílu, že když to dokázala Franta, dokáže to Petra i ten Tomáš a prostě to si myslím, že je velmi důležitý, abychom nebyli v té roli, že teda ten osud a ta vláda a já nevím, ten, ta, ta celá země prostě, že jako je to špatný a že s tím jakoby nehnem, ale spíš vnímám to, že když já dokážu v sobě něco změnit, tak dokážu líp fungovat s dětma, partnerama, s pacientama, být pro mě daleko větší oporou v naslouchání i v, té terapii. A v tom vnímám velký, velký smysl. Vlastně jako je to velmi hezký, že ta práce tenhle ten smysl má. Super, super. Děkuju, děkuju. Slyším to a věřím ti to a přeju ti to. Ahoj, ahoj Tomáši. Tak díky, ahoj, ahoj. Tolik dnešní rozhovor o bolesti těla, kterou léčí myšlenky a o bolestech duše, které léčí dotek. Pokud mi napíšete, jak to vnímáte vy, případně jaké máte sami zkušenosti, budu moc rád. Mějte se krásně, loučí se s vámi houseboatový kapitán Petr Horký. Partnerem tohoto rozhovoru je www.tomasrychnovsky.cz lomeno podcast. Vyšla mi knížka, víte to? Vybral jsem nejdůležitější rozhovory o životě a spokojenosti z mého kanálu. Jmenuje se to Houseboat. Dejte si. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.